Tak jo, takže takhle to vypadá v NXCADu. Já když si tadyhle rozkliknu třeba stojina 1, tak se mi tady objeví, ale zase nevidím podstavu. Jo. Ta tady prostě není v tu chvíli vidět. Teď se ťuknu na podstavu a zase ze stojiny mi tady zbyla tahle čára. Jako evidentně, když si tady dám Move Component, tak tadyhle se zobrazí, že jako jsem na stojině. Tadyhle se zobrazí normálně podstava nebo takhle. Ale já tady, abych si dal Select Component, tak jako... Jo, teď je vidět, že tady to zčervenalo, když jsem nad tím. Jo. Ale já vlastně na tu komponentu nevidím. Jo. A to včetně toho, když si dám, když tady tohle ukončím a dám si view, někde tadyhle style, dám si třeba shaded, to je úplně jedno. Jo. Já to mám čistě kvůli rychlosti, jsem si to dal tady tohle, jo, a tak prostě tady ťuknu na stojinu, dvakrát a vidím stojinu. Jo. Normálně si s ním můžu takhle, jo, ale nevidím podstavu. Jo. Takhle teď zase vidím jenom podstavu, ale nevidím stojinu. Jako s tím se prostě nedá dělat, no. Nevím, jestli na to mám příliš pomalý počítač, nebo proč se to děje, nemám tušení a zkrátka je to nepoužitelný. Takže snažím, ale je mi to k hovnu. No, ťuk, stojina. Prostě to dohromady nedám. No, a to ještě tam nemám další komponenty, jako futro, stojiny bronzový, že jo, osu, kladku a podobně, jako mám to vesměs namalovaný, můžu to tam klidně zkusit přidat. No. Dáme tadyhle assemblies, add component, open, kladka, OK, tak. No, trvá to všechno taky jak, ale budíš. Tadyhle si teďko můžu dát, kam to vlastně umístím. Takže já si to dám do výšky, kolik to tady mám v zadání. 116 plus 18 a tadyhle jsem na 290 dělené na 145, takže x dáme 145 y v půli 140, to znamená 70 a z bude teda zetko 116 plus 18 je 134, tak. No a jsem úplně jinde, protože samozřejmě stojina není v tom správném souřadnicovém systému a já nevím, jak ji do něj dostat. Takže takhle. You just added the first component to the assembly. Jo, no videa.
No. Ale jako... Zase ji tam nevidím, že jo. Takhle na ní dvakrát kliknu. No, neděje se nic, protože to všechno trvá. Ale, no a samozřejmě teda to, že je otočená, to mi tolik neva. To se dá opravit, že jo. Ale zase mi zmizela stojina, no tak jako, jak s tímhle mám kurník šopa dělat, že jo. No. Já nevím, jestli je to chyba programu, nebo jestli dělám něco blbě já.